S předstihem uspořádal Ústecký hrad Střekov pro děti oslavu Mezinárodního dne dětí. Program byl pochopitelně plný historických až pohádkových motivů. Čaroděj Čárifu k nám vyčaroval pohádkové bytosti na hradě, ale kouzla se mu popletla a děti musí přijít na to, co se mu nepovedlo. Takže budou zjišťovat vlastně, co se nepovedlo kouzelníkovi. Dole budou atrakce, budou tady vystoupení šermířů, středověká muzika, takže se mají lidi na co těšit. Na měsíc červen láká Třekov už nyní na řadu zajímavých akcí. Budeme tady mít taková menší, komornější akce, bude to divadlo z Děčína. Budou tady hrát divadelní hru Trumf. 9.6. by tady měla proběhnout taková menší rockový festiválek Rock na Labi. A potom 23.6. tady bude muzikál Noc na Karlštejně. No a pak zase každoročně Střekovské hudební léto. To jsou jazzové koncerty, 4 budou proběhnout letos.